Sny se musí plnit, na ostatní ser. Občas přijde šance, občas to není fér. Jediná chvíle, která ti může obratit život, udělat ti ze života navždy nebe nebo peklo. Pak se ukáže, kdo vyhraje, ten kdo nebere, tak ten vždycky prohraje. Důležité je, aby si skoroval, aby si se svými sny bodoval. Každý má svoje sny, každý hledá ty nejvíc účinný, nejvíc co se jeho životě uplatní, do čeho se investovat vyplatí. Nikdo totiž nezná svoje hranice, neví co by se stalo, kdyby všechno měl. Začal by ztrácet vše, nejcennější poklad v životě je přátelé a rodina. Ti co tě vždycky podrží, kteří jsou s tebou ve zlém i dobrém. Zlatá pokladnice, která se každý den otevírá, aby ti dala štěstí a radost do života. Abys náhodou nezapomněl, že nejsi na tomto světě sám. Lidem, kteří si důležitý, je to něco jako kram, kde je všechno zadarmo, od přátelství přes důvěru až po porozumění, že tě dokážou podržet, dokážou ti naslouchat, musíš kamo jenom vydržet. Yeah. Sny se musí plnit, na ostatní ser. Občas přijde šance, občas to není fér. Jediná chvíle, která ti může obratit život, udělat ti ze života navždy nebe nebo peklo. Pak se ukáže, kdo vyhraje, ten kdo nebere, tak ten vždycky prohraje. Důležité je, aby si skoroval, aby si se svými sny bodoval. Oni ti pomůžou dostat se ke hvězdám. Je to jak autobus, který jede po dálnici, veze všechny tvoje kamarády a řídí ho svědomí. Když se dočkáš zrady, vykřikneš bolesti, pravé kamoše nenajdeš do 10 minuty. Hledáš celý život, nenajdeš je, když s nima zajdeš na pivo. Nepřiznávej mi vinu, neovládám osud ani svůj, ten se řídí sám. Život je jak nějaká kniha plná různých žánrů, stačí si jen vybrat podle vlastního druhu. Sny musíš pustit ven se své hlavy, nesmíš jenom chtít, ale za svým snem musíš žít. Musíš ale vědět, co přesně chceš, ať se potom nespleteš. Plněný sny už nejdou vrátit, jen tak vymazat. Musíš proto něco obětovat, ale bolest potom zůstává. Když je to jenom dívka nebo obyčejná videohra, život není jenom hra, ve kterém hodíš kostku a posuneš se pinčlíkem dálej, na kterém bude 500 korun dávej. Život není ani pohádka, ve které si píšeš vlastní konec, a proto už zazvonil konec. Všem pohádkám zvonec. Sny se musí plnit, na ostatní ser. Občas přijde šance, občas to není fér. Jediná chvíle, která ti může obratit život, udělat ti ze života navždy nebe nebo peklo. Pak se ukáže, kdo vyhraje, ten kdo nebere, tak ten vždycky prohraje. Důležité je, aby si skoroval, aby si se svými sny bodoval. Chtěl bych poděkovat všem lidem, co mě drží nahoře, svojí rodině, mojim bráchům. Tak je to pro všechny, které mám rád. Děkuju vám. Keks 2012.